Porte on. L'arme. Bro. Portes. Arm. Kurva. Víš, co bych to prdele, kdybych byl DiCaprio, vole, tak tady mám asistenta na nabíjení, asistenta na střílení, ty vole, asistenta úplně na všechno. 3 dny tady žeru špekáčky. Ty žereš špekáčky. Silence! Feu de section. Section. Arm! Ty vole, já jsem 2 dny nežel. On you! Bum. Šakže! Stop! Hej, kdo to stopnul? Teď už stejně říkají kraviny. Jsem mohl použít aspoň obrazy, nejsou prachy, kde se pak nějak předabuje. No to si nemyslím. Ale jo, teď se to vždycky nějak udělá ten zvuk. Jo? Tak si to udělej sám, ne? To můžu nahrát do kamery, jako. Hm. Tak si nahrej, no. Ahoj lidi, vidíte, že bez peněz se film dělá velmi těžko a proto vás prosíme, lajkujte, sdílejte a hlavně přispívejte na náš nový film. Bude to příběh místní holky a napoleonského vojáka na Brněnsku v předvečer bitvy u Slavkova. Za každou korunu vám budeme velice vděční. Mom!